Lukáš, dobrý den. Dala se vám tam nějaký složenky? No, to mám radost. Paní zase hraje, co? No, to mám taky radost. Ale oni si to stejně nenatřou. Konkrétně, kdo si to nenatřou? Hlinovský si to nenatře určitě. A proč? Protože je to doktor a doktoři mají vždycky spoustu výhod. To je hloupost, pojďte radši hlasovat. Kdo je pro, aby se balkony natřeli své pomocí na červeno? Schleichner je taky doktor a ten si to taky nenatře. Co je mi do toho, já jsem to řekl vám, vy si to zařiďte. Já nevím, proč si vaším barákem jsou vždycky ty největší problémy? No, protože tam mám nejvíc inteligence. Ale nejvíc inteligence v baráku mám přece já. Ale, a od kdy? No, tak počítejte, 3 inženýři, klavíristka a taky překladatel. Jo, ne? Vy myslíte Lukášovi? No, jistě. Tak těm to stejně natřete vy. Proč bych jim to měla natírat? Když se s nimi tak za dobře? Víte co, starejte se o sebe, soudružko. Dámy, ale ona mi to dělá pořád. Nehádejte se, pojďte radši hlasovat. Správně, a dělejte. Já mám tu hrozně práci, já jsem pro červeno. Tak, kdo je pro, aby se balkony natřeli své pomocí na červeno? No, ještě. No tak hlasujte. Pepo! Zdeněk Hoření, Mikuláš Beňo. Sehnala jsem lovičák. Jaroslav Lajn, František Pitra, Josef Hamal. Maria, on tady nechá televizi. Pojďte se na něho, on to postaví zrovna sem. Jak tady by to nebylo postavit někam jinam? Ladislav Adamec, můžeš parkovat až tam Josef Kempný. Ne. To je taky jedno z toho rozčilování klepne. Já potřebuji k těm popelnicím, aby je dostal pryč. Ne, tady stojí. Lubomír Štrougal. A Miloš je tam. Usadím se zase někam. Leď. Můžeš si stopnout jinam. Jistě, můžu, samozřejmě. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli dneska budeme papat. Papat. Zase. Jestli vyhraju ten konkurs, jedu na měsíc do Dánska. A ty víš, co to pro mě znamená? A je to. A mám pohraní. A máš, co jsi chtěl? Ukaž, možná tam nic nemáš. Nežaj na mě. Jako bys nevěděl, že i má bolest je pro mě veliký nebezpečí. No promiň, chleba do ledničky to snad ne. Já ti doufám jasný, že to Dánsko je pro mě opravdu poslední šance. No tak pokud vím, tak o poslední šanci jsi mluvila nejméně 10krát. A tohle je něco jiného. No, samozřejmě, tohle je něco jiného. Tentokrát, to totiž myslím doopravdy. Já bych to prosil bez kořápek. A ještě něco myslím doopravdy. Že vím, co řekneš. To se budeš divit. Tentokrát je totiž konec definitivní. Už mi, Milánko, není 25. Já jsem na rozdíl od tebe ve věku, kdy mi jde o všecko. A promarnit tuhle příležitost. Jenom proto, že ty se mnou sobecky manipuluješ. A zabíráš si náš byt. Pro sebe. To si prostě já nemůžu dovolit. Ne, samozřejmě, já jsem strašný sobec. Takže ty moje rozhodnutí chápeš. Jistě. A nedivíš se mi. Ne, vůbec ne, já to považuji za zcela logické vyústění situace. Pane Lukáš, tak jsem tu a zas pracovně. Vy jste moje záchrana, paní Hrabětová. Ale to mi říkáte vždycky. To je bordel, co? No, jako vždycky. No, pan Gráci,
Na malé mršičku. Pěkný. Paní Hrabětová? Ano, tady jsem. Já jsem ho měla na sobě jenom párkrát. Myslíte, že byste ho mohla nosit? Moment. Ukažte. No to je nádhera. To je k tomu ještě. Ale ne, ještě bluzičku. Tak to já už se musím jít podívat do zrcadla. To je krásný. Ukažte. No, ukažte. Tak. No jo. A to je Nobel. No jo, tak to děkuju. Jste byla dneska u kadeřníka? No. No. Jsem skutečně byla. Já jsem nebyla u kadeřníka, ani nepamatuju. Ono taky těch peněz, že jo. Já to takhle přelíznu a je to. No to moc děkuju. Vy dneska s manželem někam jdete, jo? Co? Proč nás kam bychom chodili? Jo. My se rozvádíme. No, jdeme od sebe. Já mám známýho právníka, za 3 neděle je po všem. Ježišmarja, takový hodný a spořádaný lidi a vy to řeknete jen tak, jdeme od sebe. A proč, prosím vás? Dáte si se mnou to kafičko? No, teď se dám určitě. Teda, já se vás nějak nechci vyptávat, že je to nakonec vaše věc, ale to pro vás musí být rána. Co? Musíte mít nějaký důvod. Důvod? No. Podívejte se na tohle. Hm? Jako co? Ale tady. I to jenom o centimetr vedle, tak jsem taky nemusela hrát. Jí to mohlo zasáhnout kloub. On vás praštil. Ne. Ne. Já nemůžu žít s člověkem, který si neváží mojí práce, paní Hrabětová. Jo. Ale to u nás budete uklízet dál. U mě teda aspoň, jo. Ale čert vám uklízení. Ale vy přece musíte mít nějaký opravdu závažný důvod, ne? My se jenom hádáme. Ale tak hádáme. Se hádá každý, kdybyste slyšeli, jak my dole se někdy štěkáme. Podívejte se, já musím mít klid na cvičení. No to jo. Manžel musí mít klid na ty svý překlady. Do toho všeho vaření, konkurs a to všecko v tomhle mrňavém krcálku. Ježišmarja, a nemohla bych vám nějak pomoct třeba konkrétně s tím vařením? Ne, já bych spíš potřebovala něco jiného. No tak to řekněte. Já bych potřebovala, aby někdo dosvědčil, že to naše manželství je v rozkladu. To by všechno náramně usnadnilo a nejenom finančně, to by všechno skončilo na prvním stání. To jo, to je těžký. Kdo vám dosvědčí, že jste jako v rozkladu, to přece tady vás znají všichni jako spořádaný lidi. No jo, no, to je to. Já jsem myslela na vás, paní Hrabětová. Bože, a mě chcete zabít. Já jsem u soudu ještě nikdy nebyla. No, tak se tam podíváte. Ne. Udělejte to pro nás. Vy jste jako člen rodiny a tady byste byla jenom jako svědek. Ne. Teda svědkyně. No ne, to se na mě nezlobte. To je vyloučený. Já bych tam třeba musela taky říct nějakou něco ošklivýho třeba proti vám a to bych lhala. Tam mě je lhaní z duše protivný. To já nemůžu. Já to taky neumím. Co to máš? Samý starosti. Ne, co to máš za hadry? To mi dala Lukášová. A je. Víš, že tady píšou o stráži? Prej tam vyhořela ubytovna za 600 tisíc. Nová, ježišmarja, tolik peněz. Já to prostě nechápu. Já taky ne. Ani nevím, že tam nějaká ubytovna byla. Už jim nevěřím ani slovo. A co jim říkáš? To je dobrý, no. Co?
Je tady to nějaký ošoupaný. Ale to je jenom splesk, no, jak ona sedí u klavíru na té stolice, tak se tam vrtí a to já vemu přes mokrej hadr a bude to jako nový. Teď už jenom čekám, kdy se tam odstěhuješ natrvalo, když už máte s paní Lukešovou společný šatník. To nedělám. No, ale skoro, rád bych viděl nějakou jinou ženskou, která by jim to zapakatka dělala jako ty. Proč ti vůbec dala ty hadry? To je právě to, co ti říct nemůžu, víš? Jo, tak mi to neříkej. Já bych ti to řekla, ale ono je to důvěrný. Tak by si to zbytečně vyžvanil. A tak si to nech. Lukešovi jdou od sebe. Rozvod. Co? Lukešovi. Poslouchej. Lukešovi jdou od sebe. Za 3 neděle mají stání. Teda to je den. To je dneska den, co? Napřed ta vyhořela ubytovna, teď ještě tohle. Na co jsi jim na to řekla? Co jsem mohla říct? No pak, oni se mě ani na nic neptali. No počkej, ale... No? Když se rozvedou, tak to taky s tím uklízením může být konec. Čert vám uklízení. Ježiš, najednou. Najednou, já bych to zase tak nezatracoval, přece každá koruna je dobrá. Ježišmarja, Pepo, jak v takovýhle situaci můžeš myslet na peníze? Na co bych měl myslet? Na to, že se 2 slušní lidi rozvádějí. Slušní lidi. 2 slušní lidi. Jenom jestli jsou slušní, při rozvodu vyjdou na jeho věci. Například naši, když se rozváděli, tak to byly ale věci. Ale vaše pořád. Víš, co já mám být u toho soudu? U toho rozvodu? Hlavní svědek. Ne. No jistě, jenomže já vůbec nevím, proč oni se rozvádí, takže, no. Ale oni už ti řeknou, co chtějí slyšet. No, ne, já tam nepůjdu. Já nakonec nechci, aby oni se rozvedli, tak chci, abych tam dělal. Jakože tam nepůjdeš? No, protože nechci, aby se rozvedli. Prosím tě, uvažuj rozumně. Oni se chtějí rozvést a ty jim to musíš usnadnit. No to já nevím. Ale... Stejně by se rozvedli. Myslíš? Takhle ušetří. A kdo ušetří, tak umí být vděčný. To jo. No. Dobrý den. Dobrý den. Jenom, že jsem pekla, tak jestli byste náhodou neměli. No, vy snad pečete každý den. Pojďte dál, pojďte na kafe. Ne, na kafe. Pojďte na kafe. Já nemám čas. Jenom pojďte dál, já jsem si dala zrovna pauzu. Tak jenom na tu pauzičku. Pojďte. Tak co, prstík? Že v pořádku? Uhnil, ale dal jí dřevěnej. To jsou vtipy. Já jsem se rozhodla, že svědčit budu. Víte, ale dělám to jenom kvůli vám, paní Lukešová. To jste moc hodná, děkuju. No, já jsem o tom přemýšlela, o vás a o tom klavíru, víte? Vy hrajete moc krásně. My vás s manželem strašně rádi posloucháme. To je ze zdola slyšet, než jdeme spát, že? Vy rozhodně nemůžete žít s chlapem, který si neváží vaší práce, hádá se s vámi a brzdí vás v tom vašem rozletu. No. On každý nemá to štěstí, že má partnera na celý život, jako vy, paní Hrabitová. Hejte, a navíc, když si ani nevšimne, že jste přišla od kadeřníka, tak to o něčem svědčí. Pravděpodobně citový ochlad. Víte? No, ne, že by k vám předtím něco necítil. To já věřím, že cítil. Ano, máte rád jablíčka, že jo? Oni jsou v tom také jabka. Ve štrůdlu jsou jabka. Ježiši Kristi, já jsem se lekla. Jste v pořádku. Pani Hrabito, to předvolání vám přijde poštou. Jo. A nikdy o tom nemluvte. Ne, to víš, tady se vám mluvím, jak o Hrabito. To byla situace hrozná. Já ten štrůdl nechci. Najednou. Co máš proti štrůdlu? No ne, je to jenom zamínka, aby se mohla vetřít. Od ní by mě to... Jo,
horskou v kuse. Ty ve všem vidíš faleš, to mě ovšem vůbec nepřekvapuje. A propo, to s tím rozvodem, to myslím tentokrát vážně. Já taky. Já mám totiž milenku. Vy jste tady ještě, paní Hrabětová? No, já jsem tady. Vy máte milenku? No, ano, mám. No, to ale... Já to říkám záměrně před svojí ženou. Paní Hrabětová, já jsem si totiž myslel na vás. Bez prostě. Helejte, já bejt váma. Paní Lukašová, tak já bych od něj šla hned. Čím dřív, tím líp. Chtěl jsem se zeptat, jestli budeme papat. Pepo, Pepo, vstávej, pojď onem, pojď. Co je? Co je, poslouchej, pojď. Je to vážný, je to vážný, pojď onem. No, pojď onem. Ale ne tam, tady. Dole. Co ty tady děláš? Kaviat! Počkej, tady budeš a nevylezeš! Co říkají? No já jim taky nerozumím. Ale to je tím, že si to nikdy nepročistil. Já to uklidím sama. Já nepotřebuji poslouchat. Něco o muzikantech. Něco o tom, že se to bude jenom ke klavíři. Už po sobě házej talíře. No, když na tom maj. To to ale vzalo obrat, viď? A člověk by řekl, že vzdělaný lidi. Mi málem záviděl. Mohl být auto, viděl. A přitom jeho jsem neviděla v životě šáhnout na práci. Já tomu teda nerozumím, že jo, ale nevím taky, co takový překladatel dělá, ale určitě se nepředře. To nehledě na to, že mi pořád staví auto k popelnicím a já pak s nima... Nemůžu k chodníku. No, takový jsou mužský všichni. Ona ho živí a on jí bije. No. Ženský chodce museli vody jak živa starat sami o sebe. A jejich úděl. To slyším poprvé. Co? Já tě snad neživil? Tak Pepo, o tomhle tom se my dva bavit nebudem. Jo? No. Tak a je pospaní. Ty si myslíš, že to bylo pro mě lehký, když mi zakázali pokračovat v rodinné tradici? Ježišmarja, už zase uslyšel o tom, že táta dělal prskavky. Víš, co říkal otec? Všechno, co jsem v životě udělal, lidi vypálili. A člověk potřebuje, aby po něm něco zbylo. A to je teda hluboká pravda. Ještě, že nevyráběl toaletní papír. A když to v 48. chtěl podpálit, tak mu to nechytlo. Smůla. Všecko mu sebrali. Slyšela stokrát. No tak mi hlavně neříkej, že tě neživím. Prosím tebe, já jenom říkám, že finančně soběstačná ženská se nemusí nechat komandovat od chlapa, který jí nerozumí a navíc jí zahejbá. A to je pravda. A to já můžu klidně odpřísáhnout na Bibli. Na Bibli se dnes už nepřísáhá. Doktor, no co se teda přísáhá? No tak když nevěříš, tak nemůžeš přísáhat na Bibli. A jak ty víš, že já nevěřím? Já jsem náhodou od mládí byla vedena jako přísně katolický děvče. My jsme s maminkou chodili každou neděli do kostela. I za války. A tenkrát lidi měli ještě úctu jeden druhýmu. Dneska se lidi nezajímají ani o pána Boha, ani jeden o druhýho. Bydlejí ve stejném baráku a jeden o druhým neví ani tohle. Lidi si spíš málo věřej. Například já. Já nevěřím nikomu. Tam já jsem zase staromodní. Možná, že jsem jednoduchá ženská. Celý život jsem strávila s jehlou v ruce, ale taky jsem nikde nebyla. No, Růžo. Ale... Růžo, co to říkáš, jako že jsi nikde nebyla? Na co taková stráž? No, co tam jsme užili legrace? Ale Pepo,
Vita Lukešová by byla hloupá, kdyby se s ním nerozvedla. On ani pořád křičí, bije jí, nemá pochopení. Nechal se taky vydržovat a ještě navrch šilhá po ženských. A takhle já to tam řeknu. Bije a šilhá, i kdybych z toho měla mít nepříjemnosti. Pepo, no tak uznej, kdo přece jiný už by měl mluvit pravdu než já. Jo, ale... Co tu strašíš? Ale tak se podívej. Dolů. No. To je co? Co? No, muckala se tam s nějakým mužským. Lukešová. Dajš pokoj, prosím. No už jen po tom, co jí Lukeš vyvádí, tak já se jí vůbec nevěděl. Ale? Když nemá porozumění doma, hledá ho jinde. To dá rozum. Lukeš, jí k tomuhle tomu dohnal, tak je to. Nemudruj, a ti si už léznou. Ale já to všechno dosvědčím a podle pravdy. To bys musela vědět proti komu. Po tom, co jsi viděla. Sen. Já vím. A podle pravdy. Fix. Pane hraběta, podepíšete mi jedno rekomando pro paní Lukešovou? Ale jo, právě se zlobím na toho jejího. Pořádný partner s tím autem tady, já pak nemůžu k popelnici. Kolikrát jsem mu říkal, aby zaparkoval naproti. Ale to ne. To je něco úředního. Díky, naschle. Jo, naschle. Dámy, změna, přišli nový pokyny, nejdřív hlásili, že červená, teď je zelená. Brčálovi. Paní Hrabětová, co vy si o to myslíte?
Ale mě se neptejte. Co? Já mám svých starostí dost. No to je ohromný. Já tady svolám aktiv, aby jsme něco vyřešili. A... Ale vyřešili, prosím vás. Lidi se nám tady rozvádí a vy se handrkujete o barvu barvy. Tak kdo se rozvádí? Nikdo. Kdo by se rozváděl? No, já myslím, že bychom měli u nájemníku prosadit tu zelenou. Brčál v jejího Kristova noho, kdo to jak tě slyšel? Ale vy se do toho nepleťte, vy zase radši mlčte. No tak dobře, já už mi zkrátka řeknu ani popel. To bude nejlepší. Vás nezajímá, kdo se rozvádí? Zajímá, tak kdo se rozvádí? Já povídám, že nikdo. Ne, teď to začíná zajímat i mě. Tak kdo? Lukešovi od nás. A podívejme je, inteligenty. No. To bude nějaký omyl, Lukešovi přece já dobře znám. No přece hlavnímu svědkovi musíte věřit, ne? No, oni vás požádali o svědectví. No jistě, a to koho jiného? Zbudit, abych tak řekl, jich důvěru, ne? Jsem skoro už jako člen rodiny. Tak... Jo, a vy jste na čí straně? Samozřejmě paní Lukešovi. Helejte. Když já si uvědomím, k čemu všemu voní ten Lukeš dohnal. Ale jako svědek můžete je... určovat, kdo nese na rozvodu vinu. To dokonce není ani správního hlediska možný dneska. My... Správního možná ne. Ale z lidskýho jo. Já přece nemůžu svědčit a nevědět pro koho. Paní Hrabětová, vy si pletete svědka ze soudce. No, a vy si zase pletete červenou se zelenou. Já si nic nepletu. Pojďte se radši vrátit těm balkónům. Helejte, nechte toho. Podívejte se, vy mě znáte. Já přece, když můžu, tak pomůžu. Vy určitě. No. Mě jenom udivuje, že strajíte ty Lukešovi. Víte, já nechci dělat drby, ale ženská, která věčně někde trajdá a domů pro ně jezdí cizí chlapi s cizíma značkama, víte, takový ty umělci v Mercedesech, tak tam není něco v pořádku. Ostatně vy to musíte vědět nejlíp, že jo? Vy jim berete poštu. No a co? Doufám, že jste si všimla, že dopisy chodí ještě furt zalepený. A víš, co ti ještě řeknu? Co zás? Ona taková ženská, která furt někde trajdá, víš, a domů se nechá vozit cizejma chlapama, s cizejma značkama, v Mercedesech, to taky není v pořádku. Ale to jsou všecko jenom tvoje dohady. Možná ten Rámus tenkrát nebyl ani od rvačky, víš? On taky Lukeš vůbec nemusel být doma. A potom ten chlap tam dole a ten taxík, no? Víš? Co nevěra? Turista. Lukešová, prosím tě, ty přece dobře známe. Je to slušná ženská. Najednou. A že se jí tak zastáváš. Ale já se nikoho nezastávám, jenom si myslím, že není zrovna chytrý svědčit proti někomu, koho můžeš dál uklízet. Teď jsi se okázal. Takže tobě vůbec nejde o pravdu, ale mě o ní jde. A nakonec svědčit budu já, ne ty. No počkej. Tak já jim to odnesu. Ne, počkej. No, snad to nechceš otevřít. Já ne, ty to otevřeš. No chodil se do Junáka, chodil. Tak pojď. Neříkej, že vás tam tyhle praktické věci naučili. Hezky. Ale to je porušení listového tajemství. Pojď. Abych taky nikdy cizí dopisy nečetl. Nikdy. Jenom když je to nutné. Tohle nutné je dělej. Hrdek. Ježíš, Maria, vždycky jsme byli taková slušná rodina. Už to jde trošku. Mi se to protiví. Až to už bude. Je to hezky. Růžu, prosím. Maria Josef. Pepo, ona má rád v Dánsku. Co? No pojede do Dánska. Ty to tady, Dánemark, to je Dánsko. Jako Sweden je třeba Švédsko, rozumíš? A já vím. Jo, to je zajímavé. A oni ji tam pustějí. A ona tam má určitě nějakýho šamstra. Lidi, prosím tě. Bohatýho, třeba s jachtou. Že je pak najednou... A už bude v Kanadě. Růžo. Třeba nebo někde jinde, to je jedno, to je ale teda vymyšlený. To je rafinovaný. Hele, onem to zalep. A pryč s tím. Půjdenom myslí, že ty jsi otevřel úřední dopis. Jelej. Pomáločku. Tak.
pošta. Rekomando. Pro vás. Pro mě? Vy se k nám naběháte. Ale to já rád. A řeknu vám, ta dnešní pošta, to je teda úroveň. Je to celý upatlaný. Děkuju. Ale není zář na shledanou. Co pak, dobrý zprávy? Máte u mě litr fajnovýho vína, pane hraběte. Vy jste totiž poslal dobrých zpráv. Kdy letíš? Já jsem byla první. Z 18. Představ si to. Počkej, ale... 25. Mm-hmm. No já nevím, jestli je to před rozvodem nebo po. Snad si nemyslíš, že jsem tu žádost podala. Ty trapný. Proč? Promiň. My už čekáme dítě. Ach, s kým? No s tou mojí. Říkala si, že je to tentokrát doopravdy, tak se nediv. Snad mi chceš říct, že vážně někoho máš. Už ano. Dokonce s ním mám za 4 hodinky schůzku, tak promiň. Pa. Počkej, počkej. Takhle daleko to ještě přece nikdy nedošlo. Skočím jenom s tímhle překladem a za 4 hodinky jsem zpátky. Ty dej zatím chladit to víno a strany víno. Já udělám slavnostní večeři, jo. Budeš mi tu chybět ten měsíc. Mm-hmm. Paní Vávrová, tady vám něco ulítlo. Nějaký plakát, nebo co? Ano, děkuji vám. Dobrý den. Mohla byste mi to podržet chvíličku? Jo, co tady? Taky... Jo, no to víte. Já jsem se vás chtěla na něco zeptat. Prý se u vás v baráku rozvádějí Lukešovi a... No jo, rozvádějí. Helejte, ale víte, že mě to u nich ani moc nepřekvapuje. No, tak. No, víte, my tady na uličním výboru přihlížíme především k tomu, mohla byste mi dát přesek, jo? Jak se nám ty lidi tady angažujou? Jak se nám zapojují? Moment. Obráceně, to by takhle nikdo nic neviděl. No jo, děkuju. Jak se nám zapojují do společenské práce tady, ne? Samozřejmě, že to není jediné měřítko, ale o člověku to něco říká. No to jo, to rozhodně. A řeknu vám, že třeba takovou paní Lukešovou, tak tu jsem na úklidu ulice ještě neviděla. No to jste ani nemohla. Ona vůbec nechodí. No a ani bych vidět nechtěla. Ale... Já jsem se jednou zeptala, jestli se za to stydí vozit tady s námi to list. No. A co ona? A víte, co mi na to ocenila? No. No. Že prej se na rozdíl od nás živí skutečně svejma rukama. Jo. A že si je nenechá zrasovat od práce, která je stejně zbytečná. Tohlež je řekla, jo? Jo. No, ona si zřejmě myslí, že když nepotřebuje dobrý posudek na dítě, tak, si na mě může opírat úst. No, a to ne, teda. Ale to se pěkně spletla. No. Na mě si nikdo hubu odbírat nebude. Nejte, paní Vávrová, já kdybych to nepotřebovala, tak u nich neuklízet. No, ale nemyslíte si, že o vás smýšlí nějak příznivě? Ona si něco řekla? Řekla, jo. Ale tihle inteligenti koukají na prostýho člověka vždycky z vrchu. No, děkuju vám. Neodpustěj mu, že převzal ve společnosti moc. To víte, soudružko Hrabětová. Věc je nutno chápat třídně. Dobře. Všechno je to boj antagonistických sil. No. Děkuju. No jo. Tak takhle ono to je. No. Poslyšte, ale ona je ale pěkná potvora, víte? Jako Lukešová. No ale pán můj potrestal s těma dětma. Ona má děti. No právě, to... že nemá. Jo, nemá. A ani mít nemůže. Ale radši to nikde neříkejte. No to... Znáte lidi, chápete? Nečím jako hrob, paní soudružko Vávrová, jako hrob. Nic jim nechybí. Všechno mají. Zdánlivě. A říkám zdánlivě, protože přece jenom něco jim chybí. A víš, co jim chybí? Dítě. Lukáš ten by ho chtěl. Ale ona je tak spustlá svým životem, že ona ho ani mít nemůže. A to je taky jasný důvod k rozvodu. Spí už, prosím tě.
Nemyslíš si, že ona o tobě smýšlí nějak moc příznivě? Ty se musíš umět na věci dívat třídně. A nebo antalogicky. Co to meleš, prosím tě, třídně? To ti řekla Vávrova, dej si na ní pozor. Ale prosím tebe. Víš, kdo to je? Já jsem možná jednoduchá ženská, jo, ale svůj názor, ten já mám. Já jsem nepotřebovala, já ne, nějaký školy na to, abych vychovala dvě zdraví a slušní děti. Ježišmarja, už je tu zas. A taky jsem se klidně mohla někde trajdat, jezdit si po světě. Prosím jsem ovšem jenom slušná, prostá žena, která má ovšem ve státě taky svou moc. Prosím tě, ty Vávrovi se radši vyhejbej. To mi závodí, že svědčím já, veď, ale ne ty, tak to rovnou řeknu. Ale ti ještě nepřišlo žádný předvolání. Ale nepřišlo, ne, neměj strach, ono přijde. Hledej, já jsem si to sepsala, počkej, moment. Já to vidím takhle. Tadyhle bude soud, jo, teda oni budou vejš, že jo. A pojď vstaň, vstaň. Co za? Stoupni se tady. Ty budeš mi tak dali. Ty budeš, jako ty jsi jeho strana. A tady bude ona. A tady budu já. Jako hlavní svědek. A samozřejmě přísahám. Jo, všude mě všichni sledujou, že jo, ticho, napětí. A já řeknu. Už si můžu sednout. Víš, Maria, ne, ty mě nevnímáš. Ale vnímám, prosím tě, A já řeknu, 20 deka másla, to je recepta, počkej, já to mám tady, je to tady, stůj. Já řeknu. Vážený soude, celé manželství je v rozkladu. Jde o trvalé narušený vztah, který se furt zhoršuje. Já tam dám stále. Když to vemu z třídního hlediska, tak je to inteligentka, která se tahá s cizinci a vlastnímu muži pro svoji morální a fyzickou spustlost odmítá. Co odmítá? No porodit děti, to je jasný. Porodit děti. Je sice pravda, že on jí neživí. A občas jí jednu i strčí. No počkej. Ale ona zase... Počkej, to je sice moc hezký, ale takhle si tam jenom uřízneš od studu. S tvou hlavou. Jak to myslíš vlasy? Ale ona mu zahýbá, kudy chodí. Ten Lukáš, to byl blázen, kdyby se s ní nerozvedl. Jasně. No ale ona s ním taky. Není to vůbec podařený páreček, víte? Ještě brzo vás, udělejte mi to nějak pořádně. Tam nedělám po studu. Kam se chystáte? Na svatbu? Ne. K soudu. Tu jí zbere, uklízí, jím, ta se může přetrhnout a pořád paní Lukešová sem, paní Lukešová tam. A největší legrace je, že si myslí, že jim bude svědčit u toho rozvodu. To víte, takový bávě hned stoupne sebevědomí. A přitom těm Lukešovým nestala ani za to, aby řekli, že se nerozvádějí. Ta naše hlavní svědkyně. Řeknu vám, ta, až se to doví, u toho bych nechtěla bejt. S touto praští s bábou vlezlou. A... Nerozváděj se, jo? Ale že vy vždycky tak všechno víte. Helejte, a jestli já jsem baba vlezla, tak vy jste zmije jedovatá. Soudružko. Je boh. Hraběta u holiče. Co je? Ty tady jenom sedíš a smrdíš. No dovol. S tímhle pydlem. A nemáš vůbec žádný starosti. No co koukáš? Co bych nekoukal? Pane Lukáš,
Já jdu za váma jako podvedený člověk. To se musí vyjasnit. To se nezapomíná. Pojďte dál, paní Hraběto. Tak rozvádíte se nebo ne? No počkejte, no co je vám, paní Hrabětová? Ale to nezamluvejte to. No tak my jsme nakonec dali na vás, vyřešili jsme to s mírem, víte? Pojďte. Ježišmarja. Tak je to pravda. No to je teda... Teda... To je... Hejte, já jsem uklízela ledakde. I u těch doktorů, co tady byli před váma, dokonce i u malíře. A to byl sadista. Ale v životě jsem neviděla tolik nenávisti a úskočnosti mezi dvouma lidma, jako je to u vás. Vy se přece už musíte rozvést. Ano, pojďte, paní Hrabětová. I dvěma úskočným lidem spolu může být dobře. Pojďte. Moment. Pojď. Ano. Ne, já jsem doma sám. Ne, paní Hrabětová, nezlobte se, já nemám čas. Pojďte dál. Helejte, vy byste přece u toho soudu vyhrál, i když ji bijete. Kohože biju? No, to proč byste jsem tam nějak nestrčil, když ona vám s cizincema to. Co? No, a taky a vlastnímu muži nechce dát dítě. Prosím. Jo. No tady to bylo. Určitě tady měla pochrapa. Podívejte se, já vím, paní Hrabětová, já mám rád humor, ale tady jak si postrádám vtip. Navíc si myslím, že vás někdo dezinformoval, víte? Prdlej jsi mě dezinformoval. Ale to jste celý vy, já vás znám, vy inteligentní jedni. Vy prostýho člověka, ale uvědomte se. Kdo má v tomhle... tady moc, to si uvědomte v tomhle státě, kdo? Víte co, paní Hrabětová, pojďte. Ne, necháme to tady, ten rumíček, pojďte, odpočineme si. Pojďte se prospat. Tady to bylo. A já jsem tadyhle potom se na vlastní oči koukala, jak oni se na ulici muckali. Paní Hrabětová, co je... Já jsem to na vlastní oči všechno viděla. Ano, ale co je, to jedno, chlapa. Víte, kolik já mám milenek, plnej notes. Ježišmarja. Pojďte, nesedejte si, paní Hrabětová. Ježišmarja. Ale nechte mě, pane Luše. A ty... Bože můj. Řekla Luše. Ano, pojďte, paní Hrabětová. Já vím, že jste Lukáš. Pane Lukáš, podívejte se. Víte, co mě trápí? Proč já jsem nikdy o ničem nerozhodovala? Vy si myslíte, že já jsem chtěla být pořád ta, na kterou se pískne? Nechtěla. Rozumíte? Dneska je rozvod. Zítra se... Není rozvod zase, a zase... Co vám do toho, no? Paní Lukáš... Paní Hrabětová... Si vám do toho zase... Rozumíte? Paní Hrabětová, já vám říkám, pojďte, ne, já se nesmím, pojďte, necháte. Dáte mi ten rumíček? Co byste mi dosvědčila? Já bych vám, co byste chtěla. No to jste hodná, já jsem to věděl, vy jste hrozně hodná. Pojďte, odpočinete si, zítra se zase uvidíme. Já jsem unavená. Jste hrozně unavená, pojďte. To víte, pán Lukáš. Já to dělám všechno jenom kvůli tomu, že já chci pomáhat lidem. Nechcete uvažit. Ne, já budu dneska vařit. Vařit radši sám. Tak každým ty. Dobrou. Dobrou. Co tu zas děláš? Pojď sem. Slyšíš to? Něco oslavujou. Jdi jim říct, ať toho okamžitě nechají. Prosím tě, nech je žít. Tebe nezajímá, co oslavujou? Teď, o půlnoci. Pojďte dál, paní Hrabětová, pojďte. Pane Lukáš,
Já vás chci jenom upozornit, že jestli nepřestanete s tím randálem, tak já se budu stěžovat na domovním výboru. Paní Rabitová, my zavíme to Dánsko, ten konkurs. Pojďte na skleničku. Já jsem poslal podě všechny milenky, zůstala mi jenom jedna. Helejte, pane Lukáš, hlavně. Ne, já vím, ticho pomáhá. Ticho. No. Je, hlavně ticho, paní Rabitová. Maria. Prosím tě, kde jsi byla? Teď já tady na tebe čekám. Najednou se objímají. Dělají jakoby nic. No a co? Stejně jsi mě do toho všeho nahecoval ty. Do čeho? Myslíš, že mě zajímalo, proč oni se rozvádějí. Je to bylo úplně fuk. A že jsi o ničem jiným nemluvila. No, protože jsi mě nahecoval. Stejně jako jsi mě ukecal na toho domovního důvěrníka. Či prosím. Ale já vím, proč to všechno děláš. To máš totiž moc dobře spočítaný. No. Promyšlený. Ano. Ty totiž moc dobře víš, kdybych se nezajímala o jiný lidi, takže se začnu ptát, proč to naše manželství je takový, jaký je. A na to by se ti špatně odpovídalo. No tak si snadří překladete. Ale o to nejde. Ale řekni mě, kdy ty jsi mě někam vzal? To radši pořád budeš tvrdit, že v té blbý stráně byla legrace. Já neznám, Ružo. Nebo kdy my jsme si popovídali. Ty Lukášovi, ty se baví o hudbě, o obrazech, jo. A vůbec o umění se bavěj. A můžu já se s tebou bavit o umění? No to bys taky o tom musela něco vědět. Nepravda. Bych ovšem musela si vzít někoho úplně jinýho. No, tak proč jsi mě teda vůbec brala? Ježišmarja, ty to nevíš, jo? Ne. Proč asi? No proč asi? No tak přemýšlej. Prosím tě, nechme toho. Protože jsem musela. A to se stalo taky v těch blbý stráži. Tak. Teď už zase můžu spát. Ty jsi měl moc dobře už tenkrát, si to měl moc dobře promyšlený. Co jsem měl promyšlený? A i ta tvoje matka si rozvedla s otcem jenom proto, že měl tu prskavkárnu. Prosím tě, pořád jenom kecáš o blbostech a ze svý blbosti vidíš jiný. Jo? Tak já ti něco řeknu. Ale jdi pryč. Tak když se nerozváděj Lukášovi, tak se s tebou rozvedu já. Co? Jo, já se s tebou rozvedu. Na to jsem chytrá dost. Ježišmarja, Růžo, teď jsme přece spolu byli šťastný. Vezmi si už jenom takovou stráž. Ježišmarja, ty už do prdele s tou stráží. Pořád žvaníš jenom o stráži. A vůbec tě nezajímá, že já jsem taky člověk, který mu ty si zkazil život. Tady furt nějaký blbosti letuš. Ježišmarja, co to dělá? Růžo, ježiš, teď to máš to být. Já bych slepila. Bo já ti to pomůžu. Budeme to lepit spolu. Víš? Dáme to všechno zase do pořádku. Bo teď nám spolu bylo dobře, víš? Vzpomeň si třeba na to naší stráž. Co tam jsme přece zažili legrace. Za to všechno můžou oni. Kdyby oni se nerozváděli, tak nás by to přece vůbec ani nenapadlo. Kdyby jsi viděl, jak oni se k sobě tiskli. No jo. Já jim nerozumím. Já je nenávidím. A teď já taky. Já taky.
Kopeckých, Novákovi, Schleichnerovi, no. Ještě jednu. Ještě abych jim to nosila. Bětovi. A Lukešovi nechtějí zelenou. To já nevím, to už se mě netýká. A proč, co se stalo? Podvedli mě, pane Jandák, to se stalo, víte? A na to se nezapomíná. S tím rozvodem? No jistě, podívejte se, já na to 3 neděle. Ve dne v noci myslím, každému to vykládám, no tak každému ne, že, ale vykládám to, protože jim chci pomoct. Rozumíte, já jsem si to jist psala. Ukažte. No, tady. No. Pak se musím od cizích dozvědět, že oni se vůbec nerozvádějí. Oni úskoční jsou, ale to mají u mě konec. A s uklizením taky konec. Poslyšte, už jste o tom s nima mluvil? Ale ne, já s nima vůbec ani nepromluvím. Ne, neukvapujte se, paní Hrabětová, vy jste vykonala velký kus práce. Ani o tom nevíte. Vás tohle zajímá, jo? No tak jo, ale... No. No to je horomný, no. Co? Něco z toho je přehnaný. A co? No ne, ale máte smysl pro detail. No tak a jste všímavá. Ale no. Ohromně všímavá, no. Asi jo. No, paní Hrabětová. No. Posaďte se. Co je? Mezi námi. No to. Na rovinu. Já jsem jako hrom. No. Víte se, já si myslím, že byste u těch Lukešových měla uklízet dál. Ne. To se nezlobte, pane Jandák, tam já nevkročím, ne? Vždyť nejde jenom o to uklízení. Ona je klavíristka, že? No. Teď ji pouštíme ven. No. On je překladatel. Chodí k ním spousta lidí. No, nás by zajímalo, co je to za lidi, o čem si povídají. A... Tak, chápete? Ježišmarja. No tak to teda ne, pane Jandák. To jsem si teda o vás nemyslela, rozumíte? Co bych nekřičela, když vy mě tady nabízíte tu spolupráci. Teď před chvíli jste řekl, že vás zajímá, co si oni povídají. Řekl jste to nebo ne? Ale to jste mě špatně pochopila, paní Hrabětová. Mě přece zajímá jenom váš osobní názor na určitý věci. Jo, tak jenom jako názor. To jo. Ježišmarja, jsem se strašně lekla. Si totiž myslela, že víte, že mě nabízíte tu spolupráci. Ale... No, to abych nemohla, pane Jandák. To ne. Ten názor hlavně osobní, že to jo, ale tam to ne. Já totiž názor doma. No tak, vidíte. Dobrý den. Dobrý den, paní Hrabětová, aleluja. Já jsem vás vůbec nečekala. No, ale to je čtvrtek. No, to jo, ale my máme důležitou návštěvu ze zahraničí. To nevadí, já budu jako myška. O mě nebudete vůbec ani vědět. No, tak. Jdete dál? Ano, konec. Přede mnou klidně můžete mluvit, když mě znáte. Já mlečím jako hrob. Tak, já myšlám, jo.